porodníci v Jihlavě využívají novou metodu, která jim pomůže zjistit, zda těhotné ženě hrozí rozvoj preeklampsie. Pod tou se skrývá vysoký krevní tlak, otoky i ztráta bílkovin. Diagnóza je spojena s vysokým rizikem plicní embolie, krvácení v těhotenství a za porodu či poškození ledvin a jater matky a s rizikem plynoucím z předčasného porodu. Toto život matky a plodu ohrožující onemocnění postihuje celosvětově 2 až 5% těhotných. Příčina vzniku je dosud nejasná. Stále zřejmější je podíl porů založení placenty na začátku těhotenství. Díky testu z krve matky lze nyní rizika odhalit a zpřesnit strategii v péči o těhotné a jejich nenarozená miminka. Unikátní metoda je zatím dostupná jen v několika málo porodnicích v republice. Za loňský rok policisté na Vysočině vyšetřovali 5986 trestných činů. Nižší kriminalitu zaznamenali jen v Pardubickém a Karlovarském kraji. Počet trestných činů ve srovnání s rokem 2015 klesl v celé republice, na Vysočině o téměř 13%. V rámci kraje bylo v obou letech nejklidněji na Pelhřimovsku. Druhý v pořadí se drží Žďárský okres. Na chvostu je s nejvíce trestnými činy Jihlavsko. Působivé dokumentární drama 3100 stupňů Celsia Mé krve zhlédli diváci na malé scéně Horáckého divadla poprvé minulý pátek. S mrazením v zádech sledovali skutečné a bohužel tragické příběhy mladých mužů, kteří ve jménu Islámského státu odešli bojovat do Sýrie a se silnými emocemi poslouchali zoufalé zpovědi jejich matek. Nejbližší repríza inscenace je na programu tento pátek. Na předních místech výsledkových listin republikových i světových mistrovství v požárním sportu figurují jména šestice nejšikovnějších mladých reprezentantů Vysočiny. Z kategorie 13 až 14 let sklízí úspěchy Apolena Kasalová ze sboru dobrovolných hasičů v Dobré na Havlíčkobrodsku. Ve sboru ve Výčapech na Třebícku se zase skvěle daří Dominiku Dokulilovi. Kategorii 15 až 16 let vévodí Nikola Polová, soutěžící za dobrovolné hasiče obce Příštpo, které také leží na Třebícku. Nadějí sboru Jetřichovec z Pelhřimovska je pak Lukáš Míka. V kategorii 17 až 18 let má dobře našlápnuto Jana Dipoldová, závodící za Českou Bělou na Havlíčkobrodsku. Sbor dobrovolných hasičů v Budíkovicích na Třebícku se zase chlubí Markem Peštálem. Další zprávy a zajímavé informace najdete na zpravodajském portálu www.i-vysočina.cz.